Čus lidi, tady Studio Damage a jsme u třetího dílu Britů proti Rusku. Ano, tyhle jsou s vámi lidi. Je tady se mnou Smrtona, vše jste mohli slyšet, to nejde přeslechnout. A pas? Jdeme na to. Doufám, že ne. A o co, že ty budeš zase slyšet jenom na levý uko? Já nevím, já svý videa nesleduju. Měl bys občas. Možná. Když to vyrenderuješ, tak se na to koukni. A jak vidíte, mám krásnou HD texturu tanku. A on nemá. No, ale má lepší tank. No, já mám střední tank s 250 hápkama. A z nějakého důvodu mi měl sedí 6 lidí. Hej, ty máš 250. Mhm. To bude vyrovnaný boj. Kolik máš ty? 250. Oh. Kolik tam máš lidí? 3. 6. Z toho jeden nabíješ, dva radisti, jeden zaměřovač, jeden... Co je dalekohled? No nevím, co je dalekohled, ale toho mám taky. Mám řidiče, střelce a dalekohled. Jo, dalekohled bude vedoucí asi. Nebo jak... Velitel. Velitel, no. Jseš rychlej? Jede mi to 15. Mě počkej, 50. počkej. 25. Mě momentálně 65. 36. Jedu z kopečka, 39. Ty jdeš z kopečka? Ty jsi znevolnil. 45. Kámo, tadle jsem ještě nikdy nejel. 0,35. 3,72. Tady je to špatně. Kde? To bys chtěl vidět, já bych si mohl zapnout zvuky trošku. Ne, to jak jsi rychlej, tak... Já už jsem prakticky u tvý základny. Ty jsi to asi nevzal středem, co? Proč bych to bral středem, jsem sebevrah? Já ne, já jsem Brit. Řekl bych spíš magor, ale okej. Já nevím jak ty, ale já... Ty... No jo, rusák. No jo, Brit. Budeš tak hodný a vemeš to středem. Jo, tak takhle hodný nebudu. Ale víš co, počkám tu na tebe. Mhm. Tak ty jsi moc hodnej. Já vím. Jsem hodnost snu. Já mám pocit, že ten můj tank taky nějak změnili. Ty v HDčku? Nevím, jestli je hádečku, ale rozhodně jiný. Kudy pojedeš? Hádej! Takže nejkratší možnou cestou. A to je? Ty jsi mě znervóznil. Takže připrav hry na zdrhání. Bude to potřeba. Já se bojím. Kde patří? Mě štve, že ty jsi střední a já furt lehkej. Rusáku. Čau. Ty vole. Čau. Tak tohle je špatný. Ups. Boj to. Je mi dělí to. Takhle zakepenej. Možná jsem to mohl vzít středem. Dáme ještě jednou. No to musíme přece. Vždycky jdeme dvakrát. Tak jo. A před touhle bitvou Rusko vedlo 3-1. Ježiš, 4-1. Doufám, že se to až půjdeme těžkem zlepší. No, ono se to zlepší, až budeš mít Churchilla. Pak dalšího Churchilla, pak Blacka. Co to možná ještě obrátit? Jako, teoreticky by to mohlo být. No, 5-4? Jedno z jaký strany, až půjdeme na desítky? Desítky nevím, jaký máme.
Devítku mám lepší, myslím. Jo, devítku máš lepší, no. Osmičku, potom v péči bych mohl mít lepší. Osmičku, to jsem prohrál předem. Lekaská V3 nesejmu. Ale skávit na SKM, no to ne, plus ne. Víš, že ty bude teďka vyhrát. To nedám. já jsem rád, že mi to nabíjí takhle rychle. Mě strašně štve, jak ti to nabíjí rychle. Já mám takový pocit, že tam nemáš ruský tank. Že jsi tam normálně namontoval britský dělo. Vojto, už víš, jaký to je. Proto mě střílíš rychle, já s tím nemůžu absolutně nic dělat. Prostě vystřelím, neprojde. Tak musím půl hodiny počkat, než nabiju. Vojto? Všechny vedle. A co tyhle? Jak tě mám sakra trefit? A, tadle. Oh fuck. Enemy armor is damaged. Máš problém. Dobře. Přiznávám, že ruská trojka je lepší než ta britská. Ale počkej si na Matildu. Že by 5-1. Dobře, je to 5-1, přiznávám. Železo s vámi, lidi. Čus.